středověkou čarodějnici, letos budeme upalovat tu modernější čarodějnici. Takže vám přeji dobrou zábavu, potom tady bude ten proces, takže jestliže se tak nějak jakože přemístíte i dolů klidně, abyste slyšeli, viděli, po celou dobu produkce i po produkci je vám k dispozici. Ufet, akrely, klobásy, na té vatře si potom zakoupení můžete koupit pekáčky a opékat, pekáčky, no a budeme rádi, když se vám tady bude zase líbit. Aspoň tak, jak se vám tady líbilo. Tak nezvuč, kupej se mnou, nebo něco dělat, já tady budu nadarmo. Obžalovaná, doznáváte, že se nazýváte Johana z Osoblahy řečená šílená, neústupná? Nedoznávám, to není pravda, to je sousedka! Jste obžalovaná z několika zločinů čarodějnictví. Zločin číslo 1. Je tady na vás vážné obvinění, že nechcete pouštět manžela v neděli do hospody. To není pravda, kterého manžela? Doznáváte tím, že máte více manželů? Nedoznávám! Přiznejte tedy barvu. Budete od mějška posílat svého manžela pravidelně od 17 hodin? Nebudu, pojďte vši na něho a mor! A než to více! Soude, vymož přiznání právem utrpným, budou se lisovat prsty. Nebudu! Budeš mě pouštět? Každé úterý! Je vidět, že soudní zřízenci mají velmi dobrou představivost, protože toto je nástroj na sdírání kůže. Ale taky lze. Tak. Nicméně, obžalovaná, tyto těžké zločiny nemůžeš vykonávat sama. Přiznej se a vydej soudu svoji společnici a určitě nějakou další čarodějnici, která se tady nachází a která zapírá a maskuje před světem své zločiny. Já žádnou nemám, všechno dělám sama! Tak. Řízenče, odveď obžalovanou do cely, bude posléze očištěna od svých hříchů Josefino s velkýma. Doznáváš se ke zločinům, které tady byly vzneseny a které Johana řečená šílená proti tobě vznesla jako důkaz čarodějnické činnosti ve skupině? Ne, já jsem nevinná. Takže organizovaný zločin čarodějnictví bude muset prokázat právě utrpení. Budiš nyní očištěna očistým ohněm, ale nejdříve obě obžalované jsou nucený. Jdi se mnou zdráhat. Ty jsi u mě byl taky včera! Ty jsi u mě byl taky včera! Chtěl jsi lechtvar, protože žena s tebou nechce chodit na lože! Ty jsi u mě byl víckrát! Sousedka s tebou nechce! To je hanobení soudu, odveďte obviněnou do její cely. A druhou obviněnou odveďte taky do cely. Soud skončil. Zítra budiš nastolena spravedlnost a obě čarodějnice budou upáleny za svítání očistným ohněm. Soud skončil.